Já vás zdravím. Myslíte, že tady tuhle gumu, tady tenhle sílí, kolik to má? 3,5 cm. Asi zhruba. Nebo 3,2. Dokážem uříznout Milwaukee nožem. No tak sledujte. Tak si otevřeme Milwaukee nůž. Použijeme Milwaukee úhel. Omlouvám se za světlo, ale teď to ještě tady nemám tak zorganizovaný. Tak jsme si to nařízli. Hodíme si to do svěráku. Nahneme. A budem prostě řezat. Je tam nějaký železo. Kluci, narazili jsme na železo. Tak to dáme z druhé strany. Označíme. A řízneme. Tak. Co budeme použít? Musíte použít flexu. Tak použijeme flexu na rozřezání těch, ale asi si to otočíme, aby jsme věřili, že to je rozřízlý. Zkusím už tam. No, tam těch želez je dost. Já si můžete všimnout, asi tam nic nevidíte. Tady si můžete všimnout, že v tom je jakýsi pinec. A nějaký vlákna. Ale prořízl to jak nic, viděli jste sami. Tak, to byla jenom taková malá vsuvka. Vidím, že... Takže se těšte, za chvíli budu dělat stream. A k čemu jsem tohle potřeboval, to vám hned předvedu. Jednou za čas to vyřežu do kulata, aby měl gumovou podložku. Takže zatím vzduch.